Čus lidi, vítám vás u novýho videa po hodně dlouhé době. Za to se vám chci omluvit, ale jakože nebyla vůbec nálada a popravdě to zabírá dost času, takže uvidíme, asi budu hledat někoho, kdo by mohl stříhat videa, ale dneska jsem prostě teďka dostal chuť natočit video, takže ani nevím, co popravdě budu natáčet, jinak změnilo se tady to dost, tady jsem si změnil nick za 120 gemů, no to byste nepochopili kvůli čemu, ale nevadí. Jak máme tady Club League, myslím si, že je dost dobrý mod, ale popravdě teďka to je až moc easy, takže to hraju i s randomákama. Řekl bych, že ten Club Shop je dost drahý, nebo aspoň ty skiny. Já nevím, jak se tady popravdě, jo, tady. Jo, za 2500 prostě je to dost, takže uvidíme, jak se to pak bude zvětšovat. No, ty odměny, já jsem teda dostal jenom 60, protože já myslím, že jsem jeden den i prostě zapomněl hrát. Mám tady Geary ani jsem netočil vlastně, což mě celkem mrzí, mám strašně nových skinů koupených, taky nemám nic natočeného, takže možná ty skiny bych mohl natočit, protože tam jsou fakt úplně perly skiny, které se mi neskutečně líbí. Tady si zkusíme tady ten nový skin na Dynamika, ten je fakt hezký, hodně se mi líbí ty síry. Tak hodně ultina, ok, kvít mavě hnědý, vypadá hodně hezky, hodně mi připomíná vlastně toho s těma chili papričkama, pokud se teda nemýlím, se rovnou můžeme podívat. Jo, jinak můžete mě sledovat na Instagramu a na Twitteru, tam jsem furt aktivní, link vám dám do popisku, nebo tady to bude. Takže se tady podíváme rovnou. Já nevím teda, kde je Dynamike, bohužel jsem asi slepej. Jo, tady to Spicy Mike mi dost připomíná. Takže tak. Tady jsem teda nechtěl, já nevím, jestli mám odehraný. Mohli bychom teoreticky odehrát vlastně i ten power match tady. S randomákama. OK, jdeme na to, ani jsem se nepodíval, na kolikátý jsme pozici, ale řekl bych, že to dosledí ještě neodehrál a dosledí na to zapomíná. To je celkem můj problém. Takže jdeme na to, dáme to s randomákama. Nechce si mi teďka moc nějak hledat tým, jelikož teďka je to celkem useless, prostě na těch vyšších trofejích pak. Si myslím, že to bude dosledí tryhardit, jinak panujeme, takže zabaneme Lolu. Nejlepšího brawlera v té týmetě. Mohli bychom si možná dát nějaký tier list těch brawlerů. Nebo top 10 brawlerů v tady metě. Teďka každý den skrimuju. Snažím se soustředit na další rok. Jelikož další rok to bude fakt dost zajímavý. Už určitě nebudu v Pepis Shopu asi. Uvidíme, jak to všechno bude. Změním tým, prostě bude toho dost. Jinak odehráli jsme mečero taky. O tom jsme si taky možná mohli udělat video. Uvidíme. Ale jak říkám, teď moc nestíhám. Hlavně to stříhání těch videí a render trvá strašně moc dlouho, takže tak. Teoreticky bych tady mohl vzít Surge, rovnou si vyzkoušet ten jeden úžasný skin, který se mi strašně líbí, mám ho dokonce na Power 11, takže tak. Já tady vlastně tady nemusím nějak moc tryhardit, jakož tady prostě jsou, no, my máme jenom malý úrovně, máme 6 a 7 a u nich mašiny 3-9. Máme tady Geary, máme tady Speed a Shield. Už jsem celkem zjistil, co a jak hrát, takže tak. Takže jdeme rovnou na to. Nevím, jestli to vyhráme, jakož jak můžete vidět, náš tým jako není moc silný, no, ale jak můžete vidět, tady ten úžasný skin. Prostě můj teďka asi top skin, já tady rovnou skočím na toho Dynamika. Mám ultinu, můj tým tam dostane čočku hned. Takže to bude asi hard, takže to asi nevyhráme, ale tak můžeme se aspoň pokusit, že jo. OK, to misne Dynamike. Můžete vidět, tady hraju ten speed. Tak. OK, jsem zapomněl na ten kaktus. To měl být snad kill. Nice, je to tam. Bohužel můj tým jako nevím, kde je vůbec. Protože to hraje bot, takže to jako Windrun nevypadá. OK, máme tady kill, bohužel stun. To nepřežiju. Moje Rosa, no nevím, no. To nevypadá vůbec dobře. Asi jsem si měl radši najít tým. To bude ještě hodně velký pain. Tak, ale máme aspoň tady ten triple kill, bych řekl. No a jestli je to tam, uvidíme, jestli náš tým tam aspoň dokáže stát a zabrat tu zónu. OK, tam toho spajka, dokonce mě nic nehytlo. Ten speed je fakt neskutečně broken. Hrajeme už teďka normálně skrimy, nebo prostě tréninky, skrimy jsou tréninky. Jakože friendly game proti ostatnímu týmu, nebo dalšímu týmu.
Tak hrajeme s gírama, je to fakt dost zábavný, ale ty gíry by potřebovali nerf, hlavně ten speed a damage. To je fakt dost broken. Tady se potřebuji vyhnout. Tak, to bychom měli dát. Je to tam let's go. Tady ten prostě bananový jsou úplně nejlepší skin snad ve hře. No, mám tam ještě jednoho favorita. Ale za ty gemy je to prostě úplně úžasný. Takže ho zkusíme to znova. Že ten Rosa bude hrát, vypadá to, že nehraje, což je celkem smutný. Okay. Tak teď jsem dostal. Dynamik mě celkem projektnul. Nevadí. Uvidíme, jestli to dokážeme dát pochybu, ale jakož Rosa furt stojí na spawnu. Já zkusím mu tady helpnout na té pravý side, vypadá to, že Spike ani taky nehraje. Ok, už začal hrát, bohužel. Už mají trošku větší náskok, ale tak uvidíme, no. Chtěl bych začít možná i streamovat, ale furt nemám tu streamovací kartu, což mě mrzí. A je fakt dost drahá a moc tomu nerozumím popravdě. Takže pokud něco víte, tak určitě napište do komentářů. Tak. Uvidíme, si dokážu zabrat aspoň trošku té levý zóny. Ale pochybu. Bych tady mohl něco zkusit. Skočit na něho. To bohužel nepřešiju. Spike tam hodil tu ultinu. Rosa furt stojí na spawnu, kdyby aspoň hrál ten bot, ale ani ten bot nehraje. To bych měl dát. Ten speed je fakt broken nejvíc, i když ho mám prostě na jedničce. Tak pojď, Riko. Oh, bohužel. Je to bude dost hád, ale měl bych to ubránit, podle mě. Tak, je to tam. Bohužel nemám teleport, takže nemůžu jít na tu levou zónu. Takže uvidíme. To měl by snad kill, protože Spike je taky bot. Takže aspoň něco. Zkusím tady ubránit tu zónu. Protože se mi to daří, Riko tam mezi tím bere tu zónu. Ok, skáču tady. To měl být snad kill. Bereme. Uvidíme, jestli tam Riko dokáže přežít. Rosa tady furt stojí, nechápu. Já tady rychle s tím speedem proběhnu. Použiju se jenom na dvojku, takže to bude hard. To Spike bych měl mít. No way. Pojď. Je to tam. Let's go, doufám, že Riko tam už ubrání, hrajeme tady 2v3. A je to tam, let's go. Úplně parádní skin, hraje se mi s ním úplně strašně dobře. Takže nice, máme tady první win, bylo to jako fakt dost hard. No tak zvládli jsme to. Podíváme se, kde jsme. Protože dost lidí ještě nehrál, bo asi nahraju, ať napíšu, ať to trošku potrehardí, protože potřebujeme být první, což ale snad bude bez problémů. Protože jsme odehráli 100 tokenů a 60 zlatých, oni odehráli 112 zlatých a 97. Já ještě ani neodehrával. Takže to pak odehraju. Jo. Možná můžu odehrát rovnou dneska, ale nevím, jestli to vyplatí bez týmu. Protože to by pak dalo víc. Si o dva víc, co dává nějak s tím týmem. To se nemusí zdát jako dost, ale potom, když to odehráte 4x s týmem, tak to je pak jako jedna další hra. Takže já rovnou zabanu teda tu lolu. Oni zabanili Diamek, takže taky troll pick. My máme Colta, takže další troll pick, Jesse, first pick, zajímavý. Můžeme možná to nějak zkusit potáhat. Vidíme, vypadá to, že máme aspoň na 9 tým, takže to je aspoň pozitivní trochu. B na 7. No, tak to není moc dobrý, ale dá se s tím něco uhrát, to vidíme. OK. Tak co pikneš, tak co? Layer cake. Moc tady toho není na pikování, OK? OK, tak jdeme Mortise. S tím jsme to možná mohli potát, bohužel mám jenom na 9, takže to je škoda. Kdybych měl ten speed gear, tak je to dost dobrý. Už jsem utratil asi přes 30 000 coinů jen za vykupování powerpointů, takže je to fakt dost drahý. Ale aspoň máme co dělat v té hře. Takže jdeme na to. Já si rovnou budu dešovat pro tu první hvězdu, ať máme náskok. Protože s Coltem nevím, jak to uhrajeme. OK, máme to, vypadá to, že jdou oba dva přes mě, takže úplně dostanu od Bell. A jak můžete vidět, už se to odráží.
Takže hodně smart. Já bych mohl jít na toho Byrona, to bych měl sundat. Nebo na tu Jessie uvidíme. Mohli by aspoň trošku nahitovat, protože náš tým jenom dostává zatím. Dobře. Bych teoreticky mohl jít na tu Bell. OK. Tak. Byroně bohužel hitnu, ale Colt tam dal kill aspoň. Protože to zničí nějak. No, to nebylo ani moc dobrý. Bíde ke mně, takže se tady bude odrážet. Bí asi hraje bot, nebo já nevím. OK. No way. Tak to byl fail tohleto. To nechápu, to měl být kill. Nevadí, Byron by měl být dead snad. Nice. To nám dalo dost věc, bohužel furt jako prohráváme. Colt umřel. No, to nevím, jestli vyhráme, ale tak posnažíme se, že jo. Tak to bylo. No, tak dneska mi to moc nejde s Mortisem. Night ulti, no, uvidíme. Musíme tady pušnout trošku po sajdě. Takže musí se stáhnout. Tak. Já si počkám a ještě tak tam vylezu. Mám na hit ultinu. Tak, je to tam ten kill aspoň. Mám další ultinu, takže paráda. Že si mě bohužel slowne, ale tak nevadí, tu tam mě nehituje. OK, já si počkám na dlouhý dash. Tak, teď bych tam mohl jít. Tak, pojď. No way. Rychle musíme tam jít. No. No tak to bylo trošku fail od mý strany, ale můj tým dost umíral. Bohužel být na sedmičku a jdu všichni přes mě, když máme proti sobě Bell, ale jednou dvakrát jsem tam dost pofailil, takže. Takže to byla i trošku moje chyba, no. Nevadí. Mortisem moc jako nehraju, ale budu se vymlouvat. Že by trošku dostává. Tak já zkusím zase obejít rovnou. Třeba bych jít na toho Byrona, že toho counteru dost. Takže na něho rovnou půjdu. Tak, je tam ten kill. Protože na dva hity má ultinu. Byron má ultinu, takže to bude těžší. To měl být kill. Ok, já se vyhiluju. No, cesto životu. Tak to nechápu tohle. Bože, jsem si asi nevybral špatnýho, dobrýho brawlera na potáhání, jelikož můj tým, nevím, no, není to vůbec dobrý. OK. Nice, je tam ten aspoň double kill. No, já jsem ho tam dešnul. Ale přežiju tohle. Nice, cold double kill, paráda. Tak, mám na hit ultinu. Pěkně tam zničil, doufám, že Jesse tady jen tak neprediktne. OK, co jí tady? Mohl bych po ní jít, ale asi si počkám na tohle. Tak, je tam ten kill. Můžu jít rovnou na tu Bell. Tak, mám tam další kill. To bylo trošku way super. Jak můžeme vyhrávat jenom o 6 věc, to nechápu. Plus jsem ještě tagnu tady, takže to bude dost hard a vejsnul jsem si skok, nečekaně. Okay, tak to bude hodně hard. Bí přestala hrát. OK, let's go. Nice. Když jsem tak notý, jak je to fakt hard pro to Mortise něco udělat. Tak a už tady jenom dešnu dopředu. Máme tady tu výhru, takže 1-1. Takže uvidíme, jestli to dokážeme dát, ale jako je to celkem výzva, no. Je to celkem výzva. Takže uvidíme, jestli Black Ninja něco udělá a Max. Tak, já vezmu rovnou tu hvězdu. OK, jdu zase vedle sebe. To není moc chytrý. Ale aspoň neumřeli. OK. Ani nechápu, jak mě mohl hitnout. Colt bohužel umírá, vypadá to, že Bell mě furt fokusuje. Tak, já jich tam teďka mohl dešnout, možná jen tak si nabít ultinu trochu. Tak. Máme ten double kill. Jestli bohužel ví o mě. OK. Jsem umlem dešnul. Trošku misklíky dneska, nevadí.
Tak. No way. No way. To byl dost velký fail. Tak, ale mám na dva hity ulti, no, takže tam něco mělo být. Tak. Stačí zabít jenom toho Byrona. No way, a teďka dostanu lagy. To si děláte srandu tohle. To není možný. Pochybuju, že můj tým něco udělá. Byron mě tapnul. Dvakrát dokonce. Ach jo, ach jo. No. Pojď. Pojď. Tak to není dobrý tohle. Protože náš tým dokonce zabije jedna tureta skoro. Máme ještě 20 sekund, takže uvidíme. Potřebujeme zabít tu Bell. A má nejvíc hvězd. Co jí tam vedle sebe? Tak. Potřebujeme zabít tu Bell. Co nejrychleji. Nice. No way, tak to není možný tohleto. Bohužel no, jednou tam byl fail v poslední hře, ale to už no. Můj tým jakože nebyl nic moc, uvidíme klidně třeba trofej. Ok. No, no comment, proti nám měli kolik, taky tolik, ale měli aspoň brawler na dost. Takže tak no, to je celkem škoda, já si asi nebudu plejtovat ty gold tikety na to, abych hrál za randomákama, to je celkem useless. Takže dáme možná ještě jednu hru Power League, já nevím jak dlouho teda natáčím moc, ale myslím si, že ještě bych mohl jednu hru dát, nebo bychom to teoreticky mohli nechat na další video, tady to video bylo jenom taky v krátkosti po dlouhé době. Tady furt vykupuju ty powerpointy, dneska 800. Teda 690, teda 669 na Ember. Ani teďka nepowerupuju, jelikož to fakt stojí dost coinu. 1875, to je celkem dost. Dneska to asi ukončíme. Já doufám, že se vám teda video líbilo, doufám, že zase teďka budu natáčet na trošku aktivněji. Jinak pokud někoho znáte, kdo by mohl editovat videa, tak určitě napište a můžeme se teda nějak domluvit. Takže jo, já doufám, že se vám video líbilo, určitě hoďte like, hoďte odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čus! Yeah.